Vítám vás u videa, teda u tutoriálu, jak si zapnout, teda jak si dát mapu do Minecraftu. První půjdete do nějakou stránku, když se dostanete, takže já nějakou dám do popisku. Můžete zavřít, potřebuji koupený. A teď budete spustit, nebo sedmička napíšete na mě a jdete do startu. Nebo taky spustíte jedno. Já mám teda 8. A budete saves. Hodíte to tam. Máte to? Teď už jedině zapnete Minecraft. A hrajem. Čekáte, jenom to zkusím. Ano. Jsem tu. Víte, mám XR jako pořádný hráč. Jo. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ne, tak to smutný. Ne, kecám. Předtím tady byla voda. No nevím, takže u dalšího videa čus. Fakt.